Milí posluchači, já vás vítám. Je středa 5. 4. 2023 a my si rovnou povíme něco z italského deníku La Verita, kde mě zaujal dnešní článek, který napsal Alessandro Rico a název zní pro Big Farmu zábava nikdy nekončí. Evropa připravuje zelenou pro model permanentní vakcíny. Světová zdravotnická organizace WHO z anglického názvu World Health Organization anebo česká zkratka SZO navrhuje proměnit stav nouze v zákon s rapidním schválením dalších léků a silnou podporou pro společnost Gavi, což je očkovací aliance financovaná Billem Gatesem. EU oznamuje rozšířené používání ser pro malé děti. Tedros Adhanom Ghebreyesus ve tweetu napsal, děkuji moc krát Sandra Gallina, kterým vlastně přivítal účast představitelky EU na pátém zasedání mezivládního orgánu, který právě v těchto dnech vyjednává novou mezinárodní pandemickou smlouvu Světové zdravotnické organizace. Po všech nezapomenutelných úspěších, při vyjednávání o nákupu vakcín proti covidu bude generální ředitelka Komise pro zdraví a bezpečnost potravin vlastně přinese cený příspěvek do diskuze o dokumentu, který je již považován za kontroverzní kvůli svému tvrzení o odejmutí suverenity státům ve jménu prevence zdravotních nouzových situací. Galína zejména přinese do jednání, které jsou v programu do zítřka, přístup, který Brusel v rámci tzv. Health Union definuje jako globální zdravotní strategii a který takzvaně Stojí za ušlechtilými programy proti účinkům virů, klimatická změna, chudoba a chránit blaho občanů. Představuje mnoho temných oblastí. Abychom je mohli pozorovat nebo se je upřesnit, je nutné si připomenout projev, který komisařka pro zdraví Stella. Kyria Kides pronesla dne 30. března před Komisí pro životní prostředí, veřejné zdraví a bezpečnost potravin Evropského parlamentu ENVI. Tam kyperská politika ilustrovala některé z nejvýraznějších bodů reformy farmaceutického sektoru v Unii. Vzhledem k tomu, že ďábel se skrývá v detailech, zejména pokud jde o vysoce znějící oznámení o globálním vedoucím postavení Evropy a ctnostném kruhu mezi průmyslem a pacientem. Je dobré se pozastavit nad jedním aspektem. Záměrem upravit regulační mechanizmy tím, že si vezmeme po naučení z pandemie koronaviru. A hádejte, co se naučili v Bruselu? Že musíme přijmout jednodušší a rychlejší registrační postupy, jak jsme to udělali s vakcínami a léčbou na COVID-19. Pojďme a přečtěme si to znovu komisařka vyzývá k jednodušším postupům pro uvádění léků do oběhu a tedy lépe reagovat na nadcházející zdravotní krize, které Uršula von der Leyen and Company považují za nevyhnutelné. Byla to předsedkyně výkonného výboru komunity, kdo definoval Trojí hrozbu vyplývající z nově se objevujících patogenů, odolnost vůči antibiotikům a dokonce i jaderné katastrofy. Tímto tempem konspirační teoretici vymřou kvůli nedostatku konspirací. Všechny odsuzované v posledních třech letech se zhmotnily. Projekt Kyriakides. Podporovaný různými nešťastnými proroctvími, nepředstavuje přesně normalizaci nouzové logiky, transformace výjimky na pravidlo, mimořádnost do běžné zprávy, trvalý model vakcíny COVID opravdu skvělý nápad ve světle děr, chyb a zdrženlivostí o nepříznivých účincích schátralých metod hodnocení, rizik a výhod dávek ve vztahu k věkovým skupinám a také štvavé politiky spojené s jejich zprávou téměř ve všech členských státech EU. Záchrané lano by absurdně mohlo být věčným zlozvykem takzvaného eurosaura, tedy obrovská byrokracie. Ohlašované zefektivnění by mělo být součástí programu učinit z Evropy lídra ve vývoji výroby a distribuce vakcín. O podpoře používání vakcín proti dětským nemocem a ochraně zdraví dospělých se hovořilo v hloubkové analýze zveřejněné na webových stránkách komise na konci listopadu 2022 věnované Global Health Strategy. Maxi organizaci financovanou nadací byla Gates, která sponzoruje vakcíny ve světě. Ve skutečnosti původní text napsaný Bruselem hovoří o silné podpoře, jistěže finanční, ale především politické. Takže proto EU prosazuje jak dialog s VHO svěřené. Sandře Galína o pandemické smlouvě a změnách mezinárodního zdravotnického předpisu a silnému zapojení do pandemického fondu jako dárce a také klíčového hráče. Ale pokud jsou dva návrhy diskutované ve Švýcarsku problematické, nové mezinárodní nařízení o zdraví je nařízení, ze kterého se Indie snažila odstranit. Zmínky o důstojnosti osoby a jako omezení povinné povahy zdravotních ošetření. Financial Intermediary Fund při Světové bance, také dotován Itálií 100 miliony, zdá se, že tedy vykročil špatnou nohou. V únoru například Centers for Disaster Control and Prevention z Afriky formálně protestovali, protože byli vyloučeni ze seznamu subjektů oprávněných přijímat přímé financování spíše než jménem jednotlivých států z kontinentu. Před méně než měsícem Reuters nastínil téměř groteskní obraz. Asi 100 rozvojových zemí požádalo o půjčky v celkové výši 5,5 miliardů dolarů, ale fond má k dispozici pouze 300 milionů. Reuters komentoval nápis, že prevence, příprava a reakce na pandemie vyžaduje více peněz a pozornosti. Tedros a Galína to jistě vzali na vědomí. Tady se musím připojit ještě s jednou takovou jinou připomínkou, ale pouze technickou. Když jsem překládala tento článek, tak jak jste mohli slyšet, několikrát tam znělo příjmení Galína, což mě samozřejmě. Uvádělo do úsměvu, protože to znamená v italštině slepice. Takže já jsem tady vlastně mluvila o slepici. Teď bych ještě dodala jednu dobrou zprávu z Itálie a to, že Salviniho Lega je po krajských volbách absolutně první v kraji Friuli Venezia Giulia. Je to absolutní vítězství, Lega stále posiluje. No a hejtman Ligy byl zvolen tedy do dalšího období. Progresivisti, zelení a takoví ti pro nás nevýznamní a nebo spíše škodící se ze svého mizerného výsledku neráčí zpamatovat a mají okolo stále spousta blbých řečí. No a podívejme se ještě na nelegální migraci v Itálii. Je to teda opravdu velice nemilé a můžeme tedy konstatovat, že od ledna tohoto roku do dnešního rána, tedy 5. 4. 2023, do Itálie se přes moře, tady mluvíme pouze o číslech, přes moře dostalo 28 118 migrantů nelegální cestou. Za stejné období minulý rok to bylo 6832 a v roce 2021 to bylo 8394. Takže samozřejmě to můžeme brát jako přímý. Také útok na tuto středopravicovou vládu. Musím konstatovat, že březen byl teda neskutečně vysoký, co se týče teda počtem nelegálních migrantů. Za tento měsíc pouze tedy 13 216, pouze tedy za jeden měsíc, jo. To je, to je strašně moc. No. A teď vlastně je 5. čtvrtý a v tento měsících je 475 zatím. Kdežto například v druhém měsíci, tedy v únoru, jich bylo 9469 nebo 5 a v lednu 4962, takže to jsou strašné čísla. A nyní se podíváme, kdo je nejpočetnější skupinou. Takže na prvním místě jsou nelegální migranti z pobřeží Slonoviny, jejich 4919, následuje Guinea 3890, Pákistán 2768, Bangladeš 2153, Tunisko 2146, Egypt 2043, Kamerun 1427, Sýrie 1162. No a pak jsou teda další malé 960, Burkina Faso 846 a potom ten zbytek 5804, to jsou... Různé skupinky s menším počtem z různých států. Co se týče nelegální migrace do Itálie, tak mám samozřejmě mnohem více informací, ale o těch si povíme v pátek, kde to rozebereme do větší podrobnosti. 2. dubna 2023 jsem si všimla na portálu Gatestone Institute zajímavého článku od Judith Bergman. Tento článek nese název Zavádí Čína nový světový řád? Cituji. 10. března 2023 zprostředkoval čínský prezident a generální tajemník Komunistické strany Číny Xi Jinping překvapivou dohodu mezi Saudskou Arábí a Íránem o obnovení diplomatických vztahů mezi těmito dvěma zeměmi, čímž na Středním východě fakticky vyšachoval USA a zároveň dal všem najevo, že Čína je světová velmoc. Xi Jinping se chystá jet do Ruska, s 12 bodovým mírovým plánem, zdávnlivě proto, aby zjistil, zda dokáže provést stejné kouzlo s Ukrajinou, ale v pozadí je zřejmě záměr finalizovat plán Číny na zabrání Čajvanu. Poznámka překladatele: státní návštěva Sittimpinga v Moskvě proběhla od 20. do 22. března 2023. Pokračuji. Čína jako nový světový mocenský hráč může být kdekoliv, zejména na Středním východě, kde již Biden téměř ztratil některé americké spojence. Seismickým bodem obratu možná začátkem toho, že si Čína naplní svůj sen o nahrazení USA na pozici dominantní supervelmoci v novém světovém řádu. Pro Bidenovou administrativu je to rána, za kterou si může jen ona sama. Prezident Joe Biden dává již od počátku své vlády střednímu východu mnohem nižší prioritu. Bývalý vysoký představitel, věnující se otázkám národní bezpečnosti a blízký Bidenu v poradce Serveru Politico v roce 2021 řekl, pokud vyjmenujete regiony, které Biden považuje za svoji prioritu, tak střední východ na prvních třech místech nenajdete. Všem, kteří snad ještě pochybovali, Biden pak tuto svoji nepříliš moudrou politiku potvrdil svým katastrofálním stáhnutím z Afghánistánu, čímž v tomto regionu vytvořil mocenské vákuum, a všem spojencům ukázal, že na USA není spolehnutí. Biden poté svou pomílenou politikou vůči Saudské Arábii vytvořil další mocenské vákuum, uvolnil Číně cestu a umožnil si tím pingovi vstup na scénu. Saudská Arábie se v oblasti své bezpečnosti po celá desetiletí spoléhala na USA, poté co korunní princ Mahmud bin Salman v roce 2017 Zaujal druhou nejdůležitější pozici v království, projevil zájem poněkud uvolnit omezování lidských práv a usilovat o ekonomickou diverzifikaci. Pak přišel Biden, který vedl prezidentskou kampaň se slibem, že přiměje Saudskou Arábii zaplatit cenu za své chování. A udělá z ní de facto vyvrhele, kterým již stejně léta je. A pak ještě dodal, že v současné politice Saudské Arábie nenachází nic dobrého. A aby toho nebylo málo, Bidenova administrativa se vytrvalé snažila oživit pochybnou jadernou dohodu. Z roku 2015 s Iránem. Je to snad odměna za zlepšené chování? Trumpova administrativa od jaderné dohody s Iránem odstoupila poté, co se neustále objevovaly další a další důkazy, že Irán podmínky této dohody hned od začátku porušoval. Bidenova administrativa oprávněné obavy Saudské Arábie z Iránu vyzbrojeného jadernou bombou zcela ignorovala. Přední saudský novinář Tariq al-Humayet po podpisu dohody zprostředkované Čínou napsal Washington a Západ – nebrali od uzavření jaderné dohody s Íránem v roce 2015 bezpečnost tohoto regionu vážně. Poté, co šéf Mezinárodní agentury pro atomovou energii Rafael Grossi dal v lednu 2023 jasně najevo, že Irán obohacuje uran na úroveň, na kterou ji obohacují jen země vyrábějící jaderné bomby, vyjádřil saudsko-arabský ministr zahraničních věcí Adel al-Jubair. Obavy saudské Arábie takto. Domnívám se, že Irán má povinnost vzdát se svého jaderného programu. Jsem přesvědčen, že Irán musí dodržovat podmínky Mezinárodní agentury pro atomovou energii. Pokud chce mít Irán v mezinárodním společenství dobré postavení, tak musí respektovat mezinárodní právo a mezinárodní řád. Biden ignoroval bezpečnostní obavy Saudů ohledně eskalujícího iránského jaderného programu a nechal volnou ruku iránským teroristickým organizacím. V únoru 2021 nechal ze seznamu zahraničních teroristických organizací vyškrtnout jemenskou teroristickou skupinu Ansar Allah, známou jako. Hútýové, sponzorovanou Íránem, a odmítli zařadit zpět na tento seznam. I poté, co Hútýové obnovili útoky raketami a drony na Spojené Arabské Emiráty a provedli další útoky na Saudskou Arábii. Saudský ministr zahraničních věcí. Adel al Jubair nedávno poznamenal, poskytování balistických raket teroristickým skupinám je nepřijatelné. Poskytování dronů hútium v Jemenu je rovněž nepřijatelné. Není tedy divu, že ve vaku, které USA na středním východě vytvořili, se Saudové cítili být tlačeni směrem k Číně a Íránu? Měli snad nějakou alternativu? Saudové poskytli Bidenově administrativě mnoho náznaků o tom, do jaké míry se jejich vzájemné vztahy zhoršily. Celý svět, byl svědkem neslavného přijetí Bajdna v Saudské Arábii v červenci 2022 a toho trapného gesta úderu pěstí. Byl to velký kontrast s okázalým přivítáním, které mu se při návštěvě Saudské Arábie v prosinci 2022 dostalo čínskému Xi Pingovi. Bidenova administrativa byla naprosto neschopná se v Saudské Arábii znovu prosadit, obnovit vzájemné vztahy a získat zpět alespoň část amerického vlivu. Saudové pravděpodobně doufali, že se američané na poslední chvíli zavážou jednou provždy ukončit jednání s Iránem o jaderné dohodě, která Iránu povoluje neomezený vývoj jaderných zbraní. Podle Susan Maloney, viceprezidentky a ředitelky pro zahraniční politiku v Tinktangu Brookings Institution. Co je samozřejmě pozoruhodné, je rozhodnutí předat Číňanům obrovské vítězství v oblasti public relations, pečlivě naaranžovanou společnou fotografii, která má demonstrovat novou pozici Číny v regionu. A to vypadá jako další saudská facka Bidenově univerzitě. Neblahé účinky dohody zprostředkované Čínou však představují mnohem více než pouhou saudskou facku Bidenově administrativě. Zvláště poté, co se v USA v roce 2021 vzdali teroristické skupině Taliban, předvedli katastrofální nestydatý ústup z letecké základny Bagram – a nechali čínský špionážní balon vznášet se celý týden nad svými strategickými vojenskými základnami. Toto vše přispělo k oslabení mezinárodního postavení USA. Čína se nyní může chlubit tím, že je schopna přeskupit figurky na globální šachovnici. Obrátit vzhůru nohama aliance, které po desetiletí ovládaly mezinárodní světový řád a zprostředkovat mír mezi nepřáteli. Když teď Čína vše toto dokázala, co dalšího ještě může podniknout? Čína a další agresoři si také nemohli nevšimnout neustálé neschopnosti Ameriky. Americká armáda se totiž zaměřuje stále více na propagaci kritické rasové teorie a klimatických změn, než na to, jak vyhrávat války a jak odstrašovat nepřátele. Toto vše musí být Číně, která staví aktuálně šestkrát více uhelných elektráren než jiné země k smíchu. Americký vojenský rozpočet zároveň v důsledku Bidenovy 6% inflace dále v čistých číslech klesá. Toto je zanedbání povinností, někdo by to dokonce měl vzít pořádně do ruky. Tato nová dohoda především světu neomylně signalizovala, že USA jsou velmocí, která má už své nejlepší dny za sebou. Chabí komentář koordinátora strategické komunikace Rady pro národní bezpečnost USA Johna Kirbyho po podpisu saudsko-iránské dohody tento dojem mohl jen umocnit podporujeme jakékoliv úsilí o deeskalaci tamního napětí. Oblast středního východu se kromě Izraele skládá z víceméně autoritářských států, které s Čínou sdílejí její názory na státní suverenitu a nevměšování, zatímco lidská práva jim na srdci neleží. Bude více zemí ochotno odmítnout mezinárodní řád ovládaný politikou USA a založený na demokratických hodnotách, nemluvě o světové rezervní měně? Ovládnutí světa a nahrazení USA na pozici dominantní světové supervelmoci do roku 2049 vojensky, ekonomicky, technologicky a geopoliticky je to, po čem Čína touží již celá desetiletí. Tato dohoda dokazuje, že čínská medicína dokáže vyřešit problémy, které západní medicína vyřešit nedokáže, oznámil Wang Yiwei, ředitel institutu mezinárodních vztahů čínské lidové univerzity nejtragičtější je, že všechna nedávná rozhodnutí USA od blokování energetické soběstačnosti USA až po ukončení programu China Initiative, který měl překazit čínskou špionáž jsou zcela zbytečné vlastní góly. Toto je bitva narativů o budoucnosti mezinárodního řádu, poznamenal Jin Sun, ředitel čínského programu ve Washingtonském výzkumném ústavu Stimson Center. Čína říká, že svět je v chaosu, protože USA jako světový lídr selhává opakovaně. Takže toto byl článek z Gatestone Institute a napsala ho autorka Judith Bergman, která je komentátorka, právnička, politická analytička a významná spolupracovnice tohoto informačního serveru. A nyní ještě zůstaneme na těchto stránkách Gatestone Institute a jelikož jsou to zprávy ze světa na ruby, tak je nutno říci, že tento další článek, který vám chci přečíst a který je z 25. března 2023, je také velice důležitý, aby se dostal do podvědomí lidí. Jedná se o článek, který napsal Burak Begdil a název je islamismus v Turecku, sex s dětmi je OK, jeho kritika je urážka. Tato smutná historie nemá konce. Islamisté s odkazem na hadízy, pochybný zdroj výroků proroka Muhameda napsaný 200 let po jeho smrti, na němž se islamističtí učenci ani po 14 stoletích nikdy neschodli, hájí svou oplzlou touhu po nezletilých dívkách. Naposledy v listopadu 2022 šokovala Turecko zpráva, že prominentní islámský šejk vůdce sekty Hira Nur, zuřivě oddané prezidentu Erdoanovi, provdal svou šestiletou dceru za svého 29-letého následovníka šestiletou. Holčička byla nucena k sexu ve svých čtrnácti letech a stala se matkou. Když podala stížnost u státního zastupitelství, tak se nic nedělo, protože Erdoánovi úřady zřejmě nechtěly pro režimnímu šejkovi způsobit nějaké nepříjemnosti. Mladá žena které je nyní 24 let, nakonec shromáždila důkazy o svém dlouhodobém zneužívání, zveřejnila je a teprve poté justice zasáhla. Původně se soud rozhodl stíhat podezřelé na svobodě, ale pod obrovským tlakem veřejnosti soud zadržel otce i manžela. Otec prohlásil, že se zodpovídá pouze Aláhovi nikoli v soudu. Při prvním soudním jednání v lednu 2023 se před budovou soudu shromáždili věrní členové sekty Hiranur na protest proti soudnímu řízení vedenému proti jejich šejkovi. Na obranu dívčina otce křičeli Allahu Akbar, tedy Allah je veliký. Soud i hned zakázal sdělovacím prostředkům o kauze při budoucích přelíčeních informovat. Další jednání soudu bylo odročeno na 27. února. Turecký direktoriát pro náboženské záležitosti Dianet, úřad podléhající osobní Erdoanově autoritě, opět šokoval národ, když krátce po nejhorší katastrofě v moderních dějinách Turecka zemětřesení o síle 7,8 stupně Richtrovy stupnice, které zasáhlo jihovýchod Turecka a severní část Sýrie, a které zabilo téměř 50 tisíc lidí a více než 100 tisíc zranilo, vydal další islámskou fatvu, tedy náboženské stanovisko. V deseti provinciích zasažených tímto zemětřesením žije šestina z celkových 85 milionů obyvatel Turecka. Záchrané týmy a pomoc. Vyslalo více než 75 zemí. Izraelský záchranný tým byl druhý největší. Ministři zahraničí USA a Řecka ve snaze projevit solidaritu navštívili oblast zasaženou zemětřesením. Tisíce dětí vytažených z trosek nyní nemají rodiny. O adopci těchto sirotků požádalo více než 300 tisíc tureckých rodin. Co by v tragédii takového rozsahu mohlo být hlavním zájmem nejvyšší náboženské autority trpící země? Pomáhat při záchranných pracích? Ne, to vůbec není hlavní starosti Dianetu. Z hlediska islámu neexistuje žádná překážka. Pro uzavření manželství mezi osvojitelem a adoptivním dítětem zní fatva vydaná Dianetem. Co? Vypadá to surrealisticky, děsivé. Zdá se ale, že z pohledu tureckých islamistů to je úplně normální. Dianet pokračoval. Ačkoliv islám propaguje péči o ochranu osiřelých dětí, tak neuznává institut osvojení, což má určité právní důsledky. Vztah mezi osvojitelem a osvojeným dítětem nevytváří překážku pro uzavření manželství a stejně tak není možné, aby osvojitelé přijali adoptované dítě za vlastní sekulární Turci byli opět pobouřeni. Prominentní publicista Fatih Altaich na svém twitterovém účtu napsal Chápeme, že jste opravdu zvrhlíci, ale co děláte v instituci jako je Dianet? Jste uchylové, táhněte do pornoprůmyslu. Je zde také jeden právní problém. Centrum pro práva dětí Istanbulské advokátní komory uvedlo, že tato fatva jde proti tureckému občanskému zákoníku centrum uvedlo že článek 129 občanského zákoníku zakazuje manželství mezi osvojitelem a osvojencem a článek 500 přiznává osvojencům dědické právo dále centrum uvedlo že stanoviska Dianetu by neměla být v rozporu s tureckou ústavou a zákony, jakožto nejvyšší náboženská autorita turecké vlády za Erdoana dává Dianet svolení k nezákonnému činu pod záminkou islámského práva. Podle Dianetu adoptivním rodičům nic nebrání, aby uzavřeli a dovršili manželství s adoptovanými dětmi, které přežili zemětřesení. A pak další úder. Dianet podal trestní oznámení na Fatýha Altajiho s odůvodněním, že na sociálních sítích sdílel vážné urážky vůči Dianetu a jeho zaměstnancům. Pokud má být Altajich popotahován za jeho tweet, tak jeho jedinou chybou je to, že tuto pedofilní náboženskou instituci neurazil dostatečně. A to není vše. Erdoğan se nezaměřuje na úsilí o pomoc postiženým a na utrpení svého národa. Turecký dozorčí orgán pro rozhlasové a televizní vysílání pozastavil na tři dny provoz televizních stanic Halk TV, KRT a Telej a udělil pokutu televizní stanici Fox TV s odůvodněním, že jejich zpravodajství o zemětřesení bylo vůči vládě nespravedlivě kritické. Všeobecné volby jsou v Turecku naplánovány na letošní jaro. Turecký lid a na to si zaslouží něco lepšího. Takže to napsal Burak Begdil, který je jeden z předních tureckých novinářů, nedávno vyhozený po 29 letech z předních tureckých novin za to, že psal pro Gateston Institute o dění v Turecku. Je spolupracovníkem think tanku Middle East Forum. Takže jak vidíte, zase se jedná o takzvané ideologie a je to opravdu nebezpečné v tomto případě teda děti. A na závěr vám zde pustím převzatý pořád. Je to pořad z YouTube Tomia Okamury a je to záznam ze sněmovny týkající se předsedkyně sněmovny a byl Tomiem Okamurou publikován dnes 5.4.2023. Vážené dámy a pánové, Máme tady opoziční bod na základě podpisů SPD a Ano na odvolání předsedkyně sněmovny Pekarové Adamové z vládní TOP 09. Přestože to vypadá, že přes vládní většinu se nepodaří opoziční menšině odvolat paní Pekarovou Adamovou z čela sněmovny, tak má smysl zopakovat závažné důvody, proč by takový člověk neměl sedět v čele sněmovny je to skutečně ostuda, kterou tato Sněmovna ještě nikdy nezažívala, stížnosti na její způsob řízení jsou tu od opozice prakticky celou dobu, stejně jako na její aktivismus, s nímž ve Sněmovně provádí věci, které doposud nebyly zvykem, o kvalitách paní předsedkyně má zcela jasno i pan premiér Petr Fiala. Paní Pekarová je jediná předsedkyně strany vládní koalice, vládní pěti koalice, kterou Petr Fiala nevzal do vlády a dobře věděl, proč. Ale samozřejmě jí musí nějakou tu slušně placenou a důstojnou trafiku dát, aby mu koalice vydržela. Výroky a činy paní předsedkyně dlouhodobě negativně hýbají veřejností a pochopitelně je terčem vtipů po celé republice. V tom statečně sekunduje i předseda Senátu, vystrčilo se ODS a to tak, že důsledky jejich chování, tedy to, že jsou terčem masivního posměchu, se musí zabývat dokonce i česká tajná služba BIS. Pan Koudelka, šéf BIS k tomu uvedl, cituji, znevažování předsedy Senátu a předsedkyně poslanecké sněmovny má tendenci nahlodávat důvěru společnosti ve stát. BIS na to musí reagovat. Konec citátu šéfa BIS Koudelky. Vážené dámy a pánové, výroky paní Pekarové a Damové u předsednického pultu jsou opravdu legendární. Její ideologická zapálenost je srovnatelná snad jen se svazáky z 50. let, ale tím zásadním důvodem, který nás vedl ke svolání dnešního bodu na odvolání předsedkyně sněmovny, je faktické porušování zákona, kterého se paní předsedkyně dopustila prvé řadě tu máme fakt, že paní předsedkyně vyhlásila stav legislativní nouze, o který požádala vláda kvůli novele důchodového valorizačního mechanismu, to je ten zákon z minulého měsíce, kterým jste okradli, i spolu s prezidentem Pavlem jste okradli 3 miliony důchodců o valorizaci. Žádat o stav legislativní nouze může vláda kdykoliv, ale vyhlášení tohoto stavu musí splňovat zákonné parametry stav legislativní nouze má být vyhlašován v případech válek, pohrom a podobných nečekaných situací vyžadujících pružnou reakci, za mimořádných okolností, kdy jsou zásadním způsobem ohrožena základní práva a svobody občanů nebo bezpečnost státu, nebo kdy hrozí státu značné hospodářské škody, což rozhodně není případ zákonné valorizace, retroaktivní změna pravidel pro vyplácení důchodů je podle našeho názoru navíc jednoznačně protiústavní. Další věcí je fakt, a u toho bych se právě zastavil, že paní předsedkyně v rozporu se zákonem o jednacím řádu sněmovny odebrala právo mluvit opozičním poslancům s přednostním právem, kterým toto právo ze zákona přísluší, což je zcela jasné porušení zákona. O tom, že paní předsedkyně svou pravomoc neužila, není pochyb. Slovy zákona vykonávala svou pravomoc způsobem odporujícímu jinému právnímu předpisu. Paní Pekarová pokusila, porušila zákon ze zcela zavržení hodných pohnutek, protože chtěla nezákonným způsobem potlačit demokratickou a svobodnou diskuzi na parlamentní půdě. Takový pokus o omezování demokracie přímo ve sněmovně je nejen zavržení hodný, ale je třeba, abychom tento precedent nenechali zapadnout a minimálně se shodli, že umlčovat opozici silou a proti zákonu je v demokracii nepřípustné." K demokracii patří to, že vládne většina, ale také to, že většina neumlčuje menšinu. A to hlavní je, že demokracii v prvé řadě tvoří svobodná diskuze, kterou demokrat neničí a nelikviduje, ať už na internetu, tak v televizi tisku, ani na parlamentní půdě. Když schrnu výše uvedené, paní předsedkyně Pekarová dělá parlamentu takovou ostudu, že to musí řešit i Česká tajná služba BIS. Paní předsedkyně nezvládá řídit sněmovnu naopak jen zvyšuje chaos. Paní Pekarová Adamová porušila zákon svým rozhodnutím potlačit demokratickou diskuzi a sebrat zákonem dané právo na projev předsedům stran. Paní Pekarová zcela evidentně potlačuje demokracii a to dokonce na parlamentní půdě, což si mimochodem uvědomili i poslanci vládní pěti koalice, kde na tom svolaném grémiu až na základě žádostí opozice a opakovaných hlasitých žádostí opozice vládní koalice revokovala. To, že, nám, že jste nám protizákonně odebrali přednostní právo a uvedli jste to za hodinu a půl do pořádku, takže i sama vládní koalice uznala, že předsedkyně sněmovny neřídí sněmovnu v souladu se zákonem a že došlo k porušení zákona. Takže tady je to přímo zcela flagrantní a úplně jasné. Můžete namítnout, že paní Pekarová Adamová nezná paragraf 67 zákona o jednacím řádu sněmovny? který jasně říká, že předsedající sněmovny udělí slovo kdykoliv, kdy o to požádá, kromě jiného, poslanci, který je předsedou politické strany či hnutí, k nímž příslušejí poslanci poslaneckého klubu ustaveného na začátku volebního období. Paní Pekarová Adamová měla možnost půl druhého roku studovat alespoň zákon o jednacím řádu, podle kterého má řídit schůzi. Ani tuhle základní věc nezvládla. Nebo, a to je horší varianta, jednací řád zná, ale na zákon kašle a práva druhých potlačuje naprosto své volně. Takový člověk do vedení sněmovny rozhodně nepatří. Nebýt v koalici není ona a její strana ani ve sněmovně. I to je k zamišlení, že předsedkyní sněmovny je zástupce partaje, která se do parlamentu dostala vlastně jen po zádech jiné silnější partaje a sama o sobě důvěru občanů nemá. Zde vidíme, že důvěru nemá naprostým právem. Co říci na závěr? Lidé z celé republiky nám píší samozřejmě daleko více oprávněných a zcela zásadní výhrad vůči chování paní Pekarové Adamové. Jen připomenu, že před parlamentními volbami v Maďarsku předsedkyně sněmovny Pekarová Adamová veřejně vyjádřila přání, aby voliči vyhnali Orbána, premiéra naší spojenecké země jak v rámci V4, tak v EU. Tu ostudu ze svého výkonu funkce tak posunula na mezinárodní úroveň. To minimum, co na paní předsedkyni tady ve sněmovně požadujeme, je, aby zástupci pěti koalice alespoň při řízení schůze sněmovny dodržovali zákon. A to paní Pekarová-Adamová nedělá. Mimochodem, to vaše vystoupení bylo plné opět nepravd, řekl bych i lží. prvé, poslanec volný neměl přednostní právo na vystoupení, na které mají ze zákona předsedové stran právo. Takže tady řešíme úplně jinou situaci za druhé jste tady zase veřejně lhala a mluvila jste o nějakém šíření závisti, a návisti, kdy jste to byla právě vy, kdo v médiích veřejně komentoval, aniž jste byla tázána, umístění mého domu, v jaké je čtvrti v Praze, abyste poštovala lidi proti mojí rodině. Z výše uvedených důvodů požaduje SPD odvolání paní Pekarové do z funkce, jedná se především o ty zákonné důvody, o kterých jsem hovořil a požadujeme odvolání z funkce předsedkyně Poslanecké sněmovny. Děkuji za pozornost. Děkuji, jenom zopakuji, že oslovujeme prostřednictvím předsedajícího ostatní poslance, to, to včetně paní předsedkyně Pekarové Adamové. Tak, s faktickou poznámkou se hlásí pan Okamura Hayato. Tak, pane postanči, vaše dvě Dobrý večer, milé kolegyně, milí kolegové. Já nejsem právníka, žádný velký znalec jednacího řádu, ale projednáváme tady otázku možného odvolání naší paní předsedkyně Markéty Pekarové Adamové. A když se podívám na rok a půl jejího účinkování v této nesmírně odpovědné a náročné, musíme říct taky, ústavní funkci, tak ji musím přes všechnu lidskou nedokonalost jednoznačně pochválit. Ona se taky velice činí na poli mezinárodních kontaktů naší sněmovny, kde skutečně vystupuje za celý náš sbor, nečiní tam nějaké stranické rozdíly. Sám jsem měl tu čest a možnost být při několika takových mezinárodních setkáních tady na půdě sněmovny, jednou také na společné cestě do Polska. A musím vyzdvihnout velikou kultivovanost, rozhled, vzdělanost a taky diplomatický talent, paní předsedkyně, tak to je asi všechno, co k tomu můžu říct. Já předsedkyni Markétě Pekarové Adamové důvěřuji.